Slavný německý dramatik Bertolt Brecht kdysi řekl: jsou lidé, kteří bojují jeden den a jsou dobří. A jsou jiní, kteří bojují jeden rok a jsou lepší. Jsou jiní, kteří bojují mnoho let a ti jsou velmi dobří. Ale jsou takoví, kteří bojují celý život a ti jsou potom nenahraditelní. Prezident Bolívarovské republiky Venezuela Hugo Chávez jistě patřil k těm posledně jmenovaným. Budoucí venezuelský prezident přichází na svět 28. července 1954 ve venezuelském státě Barinas jako druhé ze 7 dětí chudých vesnických učitelů. Své dětství později popisuje jako chudé, ale krásné, při kterém poznal pokoření, chudobu, bolest, hlad a další křivdy tohoto světa. Jednou z nemála možností pro chlapce z chudých poměrů v té době je vojenská kariéra. 17letý Hugo Chávez se na ní dává coby kadet Akademie vojenských umění v Caracasu. Pobyt na akademii má pro jeho život zásadní význam, o kterém sám později konstatoval. Myslím, že v okamžiku, kdy jsem opouštěl vojenskou akademii, jsem byl již orientován na revoluční hnutí. Hugo Chávez, který tam předtím vstoupil, byl kluk z hor, Janeiro. O 4 roky později z ní však odcházel podporučík, který již kráčel revoluční cestou. Tolik vlastní slova Hugo Cháveze o jeho vojenských studiích. Na akademii se totiž Chávez seznamuje nejen s armádním drillem či otázkami vojenské taktiky a strategie, ale systematicky studuje také společenské vědy. Poprvé se zabývá životem a dílem velkého bojovníka za nezávislost Latinské Ameriky Simona Bolívara, ke kterému se po zbytek života nepřestane hlásit. Se zájmem čte ale práce dalšího latinoamerického revolucionáře Ernesta Che Guevary a posléze i nejznámější díla zakladatelů mezinárodního komunistického hnutí Karla Marxe a Vladimíra Iliče Lenina. Hned po studiích začíná okolo sebe organizovat skupinu vlastenecky a pokrokově smýšlejících vojáků, kteří jsou, podobně jako on, přesvědčeni o nutnosti svrhnout tehdejší skorumpovanou a proimperialistickou vládu. Ze skupiny se následně stane tajná vojenská organizace, později známá jako Bolívarovské revoluční hnutí 200. 200, co by odkaz na 200. výročí narození Simona Bolívara. Chvíle této organizace však nadejdou až začátkem 90. let. V roce 1989 je totiž Venezuela místem ohromných lidových protidrahotních protestů, později známých jako Caracaso. Reakcí vlády jsou ovšem brutální masakry, kterým tehdy padly za oběť stovky a možná i tisíce lidí. I jako odpověď na pokračující represe připravuje Chávezovo bolívarovské revoluční hnutí ozbrojené vystoupení s cílem svrhnout vládu teroru. K povstání dochází 4. února 1992, ale přes veškeré počáteční úspěchy končí nezdarem. Ve svém kapitulačním prohlášení tehdy Chávez nejenže bere veškerou zodpovědnost na sebe, ale, a co je důležité, porážku označuje pouze za dočasnou. Prohlásil tehdy slavná a, jak se ukázalo, prozřetelná slova, když řekl: soudruzi, bohužel jsme námi stanovených cílů nedokázali prozatím dosáhnout. Vedli jste si dobře, ale nyní je čas zhodnocení. V budoucnu však vyvstanou nové možnosti a naše země určitě nastoupí cestu k lepší budoucnosti. Chávez je uvězněn, ale ani ve vězení neustává v usilovné politické práci. Když je i na základě mohutné lidové solidarity amnestován, jeho první cesta vede na socialistickou Kubu, kde se poprvé setkává s Fidelem Castrem, kterého sám nazývá otcem všech latinoamerických revolucionářů,
a s nímž ho až do konce života budou spojovat ty nejvřelejší a nejsoudružštější vztahy. Chávez následně činí zásadní rozhodnutí a vstupuje do volebního zápasu o úřad prezidenta Venezuelské republiky. Je, myslím si, důležité připomenout, že první silou, která se za jeho kandidaturu staví, je tehdy i dnes nejstarší venezuelská politická strana, Komunistická strana Venezuely. Společně s dalšími stranami jako Chávezovo hnutí páté republiky anebo Vlast pro všechny se tak venezuelští komunisté stávají pevnou součástí lidového hnutí okolo Huga Cháveze. Toto hnutí v přímých prezidentských volbách roku 1998 triumfuje a Chávez je zvolen venezuelským prezidentem. V roce 1999 se ujímá prezidentského úřadu. Ve Venezuele tímto začíná nová éra, která dostane název Bolívarovská revoluce. Jejím symbolem se stává nová ústava, která vedle změny názvu státu na Bolívarovskou republiku Venezuela, zákazu privatizace nerostného bohatství, zajištění znárodnění strategického průmyslu anebo zavedení odvolatelnosti prezidenta na základě referenda znamenala i nebývalou demokratizaci země, rozvoj místních lidových samospráv a zásadní rozšíření politických a sociálních práv většiny obyvatel této latinoamerické země. Chávez se tehdy se vší vervou pouští do boje s všudy přítomnou bídou. Zahajuje jednu bolívarovskou sociální misi za druhou. Jejich cílem je vymýcení analfabetismu, zpřístupnění základního, středoškolského i univerzitního vzdělání a zdravotní péče a také řešení bytové otázky. Poprvé v historii tehdy netečou zisky z nesmírného nerostného bohatství Venezuely, která je jedním z největších světových producentů ropy, do kapes hrstky místních ani jenkýských boháčů, ale jsou dány do služeb venezuelského lidu. Takováto politika se ovšem okamžitě setkává s reakcí. Proti prezidentu Chávezovi je zahájena mohutná mediální válka skrze soukromé televizní stanice a další sdělovací prostředky. Venezuelský ropný průmysl je cíleně destabilizován. Vše směřuje ke klíčovému střetu. Za plné podpory Washingtonu dochází ve Venezuele 11. dubna 2002 k pokusu o protivládní puč. Prezident Chávez je zajat pučisty, vládní představitelé jsou protiprávně zatčeni, dochází k protirevolučnímu teroru. Odpovědí je mohutná lidová mobilizace, masové demonstrace v ulicích, znovu dobytí vládních budov a konečně 14. dubna osvobození prezidenta Cháveze. Pučisté jsou poraženi a s nimi i jejich patroni ze severu. Revoluce tímto překonává doposud nejtěžší zkoušku a může se dále rozvinout. Chávez poprvé tehdy začíná hovořit o socialismu jako o programu Bolívarovské revoluce. Jak sám prohlásil, došel k přesvědčení, že cesta k novému, lepšímu a možnému světu není kapitalismus, ale socialismus. Chávez dále uvedl: každý den jsem se více a více přesvědčil a nemám o tom žádné pochyby, že je pravda to, co řekla už řada intelektuálů, že je třeba překonat kapitalismus. Ale kapitalismus nemůže být překonán prostřednictvím samotného kapitalismu. Musí to být provedeno prostřednictvím socialismu. Systému založeného na rovnosti a spravedlnosti. Socialismus se stává i cílem Chávezovy nové strany, jednotné socialistické strany Venezuely. Prezident Chávez také stále intenzivněji vystupuje proti hlavnímu protivníkovi revolučních změn,
imperialismu Spojených států amerických. Imperialismus je největší hrozbou pro planetu Zemi, jaká v současnosti existuje, konstatuje Chávez a bojuje proti němu ve Venezuele, v Organizaci spojených národů i na četných zahraničních cestách. Plně podporuje libýský lid, čelící brutální zločinné agresi, i lid Sýrie v boji proti imperialistické intervenci a stojí i za iránským lidem, kterému je permanentně vyhrožováno vojenským napadením. Těžiště jeho zahraniční politiky je však na jihoamerickém kontinentu. Právem se stává osobněním obrovských změn, kterými tento světadíl v posledních letech prochází. I díky zásadnímu přispění prezidenta Cháveze totiž není jen socialistická Kuba, kdo v Latinské Americe třímá prapor nezávislosti a odporu proti imperialismu ze severu. Vedle Chávezovy bolívarovské revoluce ve Venezuele přináší změnu i prezidentství vůdce hnutí k socialismu Evo Moralese v Bolívii, návrat sandinistů v čele s prezidentem Danielem Ortegou k moci v Nikaraguji, zahájení občanské revoluce prezidenta Rafaela Correji v Ekvádoru. Ovšem antiimperialistické a lidové síly se dostávají k moci i v řadě dalších zemí kontinentu, jako je Brazílie, Argentina nebo Peru. Prezident Chávez je v centru těchto procesů, měnících Latinskou Ameriku. Spoluzakládá Bolívarovský svaz pro národy naší Ameriky, společenství latinoamerických a karibských států a řadu dalších kontinentálních institucí. Uprostřed této práce však prezidenta Cháveze zastihuje krutá nemoc. Dlouho a statečně s ní bojuje. Tento boj ale k žalu nejen venezuelského lidu 5. března tohoto roku v Caracasu prohrál. Vážení přátelé, soudružky a soudruzi, Hugo Chávez zasvětil život své vlasti a jejímu lidu. Byl čestným a odvážným revolucionářem, který stál vždy na straně vykořisťovaných a utlačovaných. Jeho život, naplněný zápasem za lepší svět, je příkladem pro všechny stoupence pokroku, míru a socialismu. Čest jeho památce, jeho boj pokračuje.